Pane asistente a vyvážení diváci, vítejte k dalšímu dílu Hovoru ze Šalouna. Dnes si budeme povídat s Pavlínou Morganovou o její nové knize Výstava jako médium. Ta kniha je tak nová, že ji celý svět jako doposud nespatřil, spatří za pár dní, a takže já doufám, že budete speciálně potěšeni touto příležitostí. Pane asistente, pustíme se do toho. Tak Pavlíno, my jsme tady od toho, aby jsme si promluvili o této úžasné knize a o tom úžasném celém projektu, což je práce jako kolektivní tří osob, to si dělá s Terezí Nekvidovou a Dagmarou Svatošovou. A možná by se mohli začít jako tím rozdělením, vy jste si rozdělili úkoly, jestli ne v tom teda jako vyhledávání a v tom jako výzkumu, ale rozhodně teda v té formulaci. Já se tě budu pak speciálně, já tě budu vyslýchat speciálně, pokud jde o tvou část, takže jako, jako nemusíš mluvit za někoho jiného než za sebe, ale kdybys to třeba jako mohla jenom uvíct, jaký to rozdělení těch funkcí bylo a jak ta jako spolupráce probíhala. Tak děkuji za tu otázku a vůbec jako děkuji za tu možnost o té knize dneska tady mluvit. Je to vlastně první prezentace té knihy, takže mě mrzí, že tady se mnou Terezie a Dáša nemůžou být. A ten projekt opravdu vznikal kolektivně od začátku, my jsme ho diskutovali jako společně a vlastně postupně se rodila i ta forma té knihy. My jsme na tom pracovali 5 let, takže to prošlo mnoha vývoji, harmonogram se měnil, struktura se měnila, výběr výstav se měnil, my jsme původně do toho výzkumu vstupovali, já jsem si nejdřív udělala takových jako 100 nejlepších, nebo výběr 100 výstav, ale postupně ta realita nás pak přivedla k tomu, že je tam v 5 periodách vlastně zpracovaných 60 výstav. A ten výběr procházel i taky jako velkou diskuzí. Ono se totiž ukázalo, že u některých výstav, které jsme tam chtěli mít, tak vlastně se nedalo vůbec nic najít, třeba například. A pak jsme si taky uvědomili, že je pro nás mnohem důležitější vlastně to samotné médium výstavy, než to, jak ta výstava, jaký konkrétně ta výstava měla význam v dějinách umění. Takže jsme tam pak i vlastně cíleně zařadili určité typy výstav, které jsou pro to období jako v něčem symptomatické, třeba bytová výstava nebo oficiální přehlídka. Takže tyhle ty výstavy tam vlastně v podstatě reprezentují nějaký formát toho, jak se s výstavou jako médiem dá pracovat. Takže tohle jsme se vlastně snažili taky tím výběrem vlastně vybalancovat. No a postupně se i rodila vlastně ta forma, jak rekonstruovat ty jednotlivé výstavy. Ten větší část té knihy je vlastně archiv výstav, jak my tomu říkáme. A my jsme si postupně zkoušeli psát ty texty. My jsme si ty výstavy rozdělili rovným dílem. Každá z nás psala 20 těch výstav a zkoumala je. Ale samozřejmě psala vlastně víc, protože ne všechny se pak dostaly do toho výběru. A postupně jsme si formulovali vlastně, jak strukturovat tu rekonstrukci, jo? Jak to stavět. Byť ty texty samozřejmě nějakým způsobem odráží náš autorský rukopis a přístup k té interpretaci, tak jsme se snažili, aby to mělo nějakou co nejvíc jednotnou formu a ty texty jsme si opakovaně vlastně komentovali. Takže je to do velké míry jako společná práce. Tím to je ještě jako víc impresivní, protože já jsem se zatím od včerejška propracoval na stranu, když říkám propracoval, prolistoval na stranu 246. Takže možná jako to probereme až do toho bodu a pak jako to necháme zase, možná bude druhý díl, vážení diváci. Ale zaujalo mě na tom jako přesně ta vaše jako dost systematická metoda, která je taky jako nějak ozřejměná trochu, jak ty tři hlasy, ty tři spoluautorky si rozdělili ten úvodní komentář, ten argument jako o tom. A já se budu tebe jako ptát možná na to, co vlastně
a bylo zodpovědností těch druhých dvou spíš než tvojí, protože v přípravě jako na tuhle konverzaci já jsem si přečetl větší část tvojeho vlastního úvodu a budu se ptát na ty věci, co tam nejsou v tom, možná. Ale než se k tomu dostanu, řekni mi ještě, jak jste si zvolili ten časový rámec, to je jedna věc, protože na tom je jako docela, na tom je spousta zajímavých věcí na tom časovém rámci a já myslím pro českého čtenáře nejde nepostřehnout, že vlastně se je to jako posunutý o 10 let než to období komunismu. Začíná to rokem 57, končí to rokem 99, což znamená zhruba desetiletí po vítězném únoru a desetiletí po co vítězném listopadu, nebo jak se tomu dneska říká. Tak to je první věc a pak tu druhou ti položím zvlášť. Tak tohle samozřejmě taky procházelo určitým vývojem a velkýma diskuzema. Ta publikace vznikla na VVP a my jsme pracoviště, který se systematicky zabývá vlastně těmi poválečnými dějinami umění. Ale dobře víš, že třeba tu první antologii, co jsme dělali ještě s Jiřím Ševčíkem, tak to jsme datovali rokem 38, jo. Takže ty posuny jsou tam možné různé a tady nám šlo vlastně o poválečnou dobu, ale my jsme si uvědomili, že to období 48, které by se vlastně nabízelo, až 56, je opravdu obdobím takové jako Biafry ducha, kde co se týče těch výstav, opravdu se vlastně skoro nic nedělo, kromě těch velkých ukázkových oficiálních přehlídek, které se já snažím trošičku jako zachytit v tom svém úvodním textu, ale my jsme vlastně chtěli, aby ty výstavy, aby jsme ukázali ten vývoj, ten oblouk, který se v tom médiu udál, dejme tomu od těch 40. 50. let až do toho porevolučního období. Takže jsme si vědomě stanovili až ten rok 57, kdy se objevily ty klíčové výstavy, jako byly zakladatelé českého moderního umění, kdy byla první výstava Jana Kotíka, která opravdu jako rozproudila tu diskuzi, kdy bylo znovu povoleno zakládat tvůrčí skupiny a tudíž se ta galerijní výstavní scéna opravdu diverzifikovala a prostě rozproudil se ten život. Takže to bylo naším cílem. A ta 90. léta, to bylo taky hodně zajímavé, protože my jsme vlastně opravdu od začátku si pořád říkali, nebo tázali jsme se potom, jak vlastně, jako které problémy řešíme teď a hledali jsme jejich kořeny v té minulosti. Takže proto nám šlo o to dotáhnout to až do těch 90. let a původně grant byl do roku 97. Jsme ho měli napsaný. Ale v průběhu toho výzkumu jsme zjistili, že prostě po tomto datu se odehrálo několik výstav, které bychom tam chtěli, potřebovali z různých důvodů zařadit. Takže jsme si to ještě jsme si to protáhli a musím říct, že vlastně v tomhletom ohledu to bylo velmi ambiciózní plán a dokončit tu knihu byl pro nás jako opravdu náročný úkol. No tohle je obecný problém pro historika. Historik to musí někde jako odstříhnout a historik musí zapomenout na to, že ví něco o té současnosti, protože jako jináč je příliš jako pokušení, temptation, pokušení ne, se jako předpovídat tu jako jakoby předpovídat tu budoucnost těch událostí, jako když už vím, k čemu ty události vedly, tak je často pokušení je prostě jako interpretovat v tom duchu a tak jako jste to někde ustříhnout museli, ale mě jako je to zajímavé, že jste to ustříhli tam, zrovna tam, kde jste to ustříhli. Pro mě proto, že jednu z věcí, které jsem měl čas si všimnout, je, že vy vlastně končíte výstavami, které jako nějak to vzdali trošku, jo? Vy končíte určitým typem iniciativ samotných umělců, často velice mladých, v neoficiálním prostředí a tak dál. 10 let potom, co najednou se otevřely brány do širého světa, kde umělci zalezou do nějakého jako opuštěného obchodu někde, jak to umělci museli dělat z nevyhnutí, a řekněme v 70. nebo 80. letech.
Takže vy jako tam se nějak jako, jo, jako by to sjelo nějak z nějakých těch institucionálních kolejí. Chtěla bys tomu něco říct? Chtěla, no. Tak ty máš na mysli výstavu 99CZ, která opravdu se pokusila nějakým způsobem shrnout ta 90. léta a pro mě byla hodně zajímavá právě tím, že vznikla ze spoda, že si ji opravdu zorganizovali sami umělci, že to byl opravdu ten 90kový model jako do it yourself. A že to byla vlastně velká jako kolektivní iniciativa a myslím si, že v mnohem ta výstava zachytila tu atmosféru těch 90. let, kterou my si dneska trošičku idealizujeme, ale to institucionální zázemí opravdu jako tehdy nebylo. Ale my končíme pak výstavou v galerii hlavního města Prahy, která je velkolepá, nějakým způsobem historicky zpracovává vlastně to období 60. let a krásně ukazuje, pro nás byla takovým protipólem právě těch zakladatelů z 50. let, kdy ten historický materiál vlastně slouží k nějaké reaktivizaci té soudobé scény. Takže jsou tam i takovéhle příklady. Rozhodně tam jsou, ale připomeňme si, že celý projekt se jmenuje Výstava jako médium. A teprve, jestli mi to podaří jednou rukou, teprve, když se koukneme na zadní stranu, tak se dovíme, že jde o české umění v letech 57 až 99. Tak jako, že jo, to je jako dost důležitá věc, protože to vymezuje ten projekt a taky jako trochu jinak, protože je to pohled nejenom na nějakou historii vystavování, ale na nějakou, je to pohled na historii vývoje určité funkce, jako té prezentace toho umění, ne? Kdy jako to vystavování samo se stane tím médiem nebo tou praxí. Že? Dnes je čím dál tím běžnější, dokonce je to téměř norma. A je to něco, co je dost nedávného původu, že umělec pracuje s výstavou na mysli, speciálně za účelem tu věc vystavit, což není jako pravda o historii umění, prostě tak, jak to známe, to je nový fenomén, relativně nový fenomén. No a vy jste jako ten fenomén zjevně jako spozorovali a to je vlastně to, čím se ta kniha zabývá, ne? Přesně tak, ale samozřejmě není to náš originální nápad. Je to vlastně dneska jako nová disciplína dějin umění, jako dívat se na dějiny umění prismatem výstavy jako média. A právě v té úplně první studii Dagmar Svatošová jako ukazuje tu metodologii, s kterou se k tomu dneska na západě, ale i u nás přistupuje. Je pravda, že v tom českém prostředí vlastně jako ta naše kniha je jako průkopnická. Těch prací na toto téma nebo tímto skrze tuto metodologii moc neexistuje. Ale na západě už je to věc, která se posledních 10-20 let jako rozvíjí a hodně se s tím pracuje a vlastně zabýváme se dějinami kurátorství a dělají se rekonstrukce různých výstav a sleduje se vlastně to, jak ta výstavní prezentace vlastně ovlivnila, přesně jak ty říkáš, jako vlastně je prostě součástí té produkce, takže v tomhletom smyslu my jsme se jenom pokusili jakoby tu českou situaci nahlídnout. Ta česká situace má jako určité unikátní charakteristiky a jedna z nich je určitá, řekněme tomu, decentralizace možná. Já si nejsem dost dobře vědom žádné jiné země nebo žádné jiné jako, jo, země, no, řekněme tomu země. A kde by jako tohleto ve stejném časovém období bylo tak jako výrazný. Tady v podstatě řada těch důležitých výstav se opravdu odehrála v Praze, ale důležité výstavy v tom období, o kterém vypíšete, se odehrály všude možně, jako v místech, které já bych na mapě jako těžko hledal. A chtěla bys tohle nějak okomentovat? No, je to právě, já jsem se účastnila několika konferencí, které už se vlastně tím Exhibition Histories jako zabývaly. A je strašně zajímavá ta diskuze právě mezi, řekněme, zjednodušeně Západem a Východem,
protože vlastně ta situace, o které ty tady mluvíš, jako velmi ovlivňovala to médium. A opravdu jako třeba u nás tady ta třetí perioda věnovaná normalizaci 70. let, tak tam se objevuje tolik nových formátů vystavování, které prostě na tom západě neexistovaly, protože prostě nebylo potřeba je vynalézat. Jo. A v tom je to nesmírně jako bohatý materiál. A je to strašně jako zajímavé, jak s tím umělci vlastně dokázali pracovat. A zároveň to pro mě potvrzuje tu potřebu, tu touhu vystavit. Vlastně za každých okolností ukazuje to, že teprve to vystavení toho díla vlastně nějakým způsobem to dílo jak si ustavuje finálně a pomáhá ho komunikovat a formulovat jakoby s těmi diváky. Nebo ukazuje tu prostě tu potřebu, která prostě je tam v tom výtvarném umění jako přítomná vlastně v podstatě za každých okolností. No tak samozřejmě, jako já vždycky říkám, umění neexistuje, dokud je v ateliéru, že umění existuje teprve, když se s ním někde někdo setká. Ale tady se hned nabízí jako dvě otázky. Jedna o tom, ty jsi řekla, že ta výstava pomáhá to dílo ustavit, ale zároveň mu taky dává určitý jako provizorní charakter, protože ta výstava je omezená jako časem, odehraje se, je to událost spíš než jako location, jo, spíš než jako místo. Je to, ten předmět, ten artefakt, je dočasně umístěný v určitém kontextu. A tím kontextem se víceméně realizuje, protože, jak už jsem řekl, dnes je téměř normou, že umělci pracují s tím, že mají jako výstavu, často konkrétní výstavu na mysli, jsou vyzváni, aby k tomu pracovali. A ta druhá věc je, že jestliže ta výstava je tím místem toho setkání, kde se jednak setkávají umělecká díla, jako řekněme, když mluvíme o skupinových výstavách například nebo podobných projektech, a kde se taky setkává divák s tím uměleckým dílem, tak je tam jako otázka určitý demografie, řekněme. Jo? Ne každá výstava bude accessible, bude přístupná a něčemu, čemu by se dalo říkat obecná veřejnost nebo něco takového. A na vašem seznamu výstav, ve vašem výběru, je spousta těch, který z obou těle hledisek, toho provizorního a ty provizorní situace a toho typu toho diváka, já nechci říct veřejnosti, toho typu diváctva, jsou dost specifický. Jo? V podstatě by se dalo říct, že hodně z těch výstav, buď to z nevyhnutí, anebo z vlastní iniciativy, sloužily velice určitému, dost uzavřenému okruhu diváctva, ne? Dokonce tam máme několik extrémních výstav, které opravdu vidělo jenom pár lidí, které pro nás bylo jako obrovským objevem několik výstav, které se uskutečnily v Městské knihovně, tedy v tehdejších prostorách Národní galerie, tedy kde dneska sídlí GHMP, které si umělci udělali vlastně jednodenní výstavu mezi instalací výstavami, jenom aby si vlastně, jak to řekl Lumír Hladík, zažili světlo galerie dopadající na ty jejich díla a mohli vlastně, přesně jak ty si to říkal, jako to dílo z toho ateliéru dát prostě do toho galerijního prostoru. A my jsme bohužel, až když už jsme dokončovali rukopis, tak jsme objevili fotografie z téhleté výstavy v roce 85 v archivu Vladimíra Merty. A to je prostě, jako, to je fascinující, jak komplexní výstavu oni si tam tehdy se Ztratilem, s Margitou a s Kovandou vlastně udělali. A tu neviděl skoro nikdo. Že jo? To bylo prostě, tam mohli přijít jenom lidé, kteří se tvářili, že jdou Kovandu navštívit jako v práci. Jo? Takže to jsou ty extrémy a pak samozřejmě jsou tam druhé extrémy, jako čtvrtá přehlídka československého výtvarného umění, kterou prostě viděli jako desetitisíce dělníků a pracujících, kteří přijeli z celého Československa se na tu výstavu podívat. No tak oba ty extrémy, nebo ta škála tam samozřejmě je, ale co mě zajímá, je,
jak, co to vlastně říká o té výstavě jako médiu, když ta výstava nakonec prostě je něco tak intimního, že, nebo jo, co říká vlastně obojí o té výstavě jako médiu? No, tak samozřejmě jedna věc je zážitek těch diváků a ta jejich paměť, kde samozřejmě, když ji vidělo 10 000 lidí, tak je širší. Ale druhá věc je dokumentace. A jak jsi říkal, prostě výstava je dočasná, pomíjivá událost. A je závislá stejně jako performance nebo další druhy umění prostě na té dokumentaci. A to strašně moc ovlivňuje to, co my dneska vlastně, jaký můžeme jako vnímat, nebo jak to médium můžeme interpretovat. A jak už jsem říkala, prostě u řady těch výstav nám se vlastně tu dokumentaci nepodařilo dohledat. Ono vůbec je velice zajímavé, jako si, a to jsme si uvědomili až během toho výzkumu, že teprve, že třeba v 50. letech nikoho moc nenapadlo dokumentovat jakoby výstavu, jakoby instalaci té výstavy. Fotily se jednotlivá díla, která se pak reprodukovala u kritik těch výstav, ale že by někdo šel a fotil, jak ta výstava vypadala jako celek, to jsou naprosto výjimečné případy, které se nám těžko jako dařilo dohledávat. Pak samozřejmě už třeba od 70. 80. let jako na to se víc myslelo a dneska je to samozřejmost, na Artoku máme jeden fotoreport vedle druhého, jo? Takže i tohle je docela zajímavé se uvědomit, jak vlastně se s tím pracuje a jak to médium se stává jakoby vědomně používaným nástrojem a vědomně dokumentovaným. Ale zároveň se taky jako, zároveň by taky bylo možné říct, že přesně tyhle ty rysy naznačují, že nějak to jako autonomní umělecké dílo, paradoxně, protože umělecké dílo se stane historicky autonomním teprve jako v té chvíli, kdy to opustí tu katedrálu nebo jo, tu Altamíru, tu zeď v té jeskyni a je to vystaveno někde v situaci, která je specificky od toho, aby tam bylo vystaveno umění. Tak to je vlastně ten počátek toho autonomního uměleckého díla. A nějak jako mně se zdá, že ten vývoj v celé této oblasti, kdy ta prezentace je to médium samo o sobě, nějak jako naznačuje, že ubývá na důležitosti té autonomie toho uměleckého díla a tedy, že nějak taky jako je méně důležité dneska se jako tím jednotlivým dílem zabývat pro toho diváka. Co si o tom myslíš? Nevím, já si nemyslím, že to úplně takhle je. Já si myslím, že pořád to individuální umělecké dílo ideálně z nějakého trvalého materiálu, takže nehrozí jeho rozpad ve sbírkách, pořád je prostě klíčové. Ale líbí se mi ta nastavba, jak se s tím vlastně dneska pracuje právě skrze to médium té výstavy nebo další prezentace, protože dneska samozřejmě už se s tím pracujeme online a v dalších jakoby modelech. Takže já si nemyslím, já jsem v tomhletom jako myslím, tradiční historička umění, která prostě ty artefakty bere jako ten základ. To hrozně rád slyším, protože náš by ani nemělo cenu se víš vracet do ateliéru, ještě tam vůbec něco dělat, to bych rovnou si mohl tadyhle udělat na Photoshopu dokumentaci. Ale ne, ale určitě je, jako já to teda pociťuju z mojí perspektivy jako v Británii, když se kolem sebe dívám dneska. Určitě existuje nebo zažíváme jako určitý posun od, řekněme, od estetiky k informaci, jo, v tom setkávání s uměním. A to je jak jako jako na té veřejné scéně nějak, že jo, čím dál tím více se setkáváme s tím, že diváctvo se snaží rozumět tomu umění, jo, rozumět tomu dílu, řekněme, v nějakém kontextu umění a domáhá se prostě informace. A tak i mezi jako umělci samotnými, kteří sami
kládou obrovský důraz na dokumentaci, obrovský důraz na interpretaci, píšou artist statements. Všechno tohle, to, co je zase jako historicky relativně nové. Kdysi jako se dávali v kavárnách a psali manifesty, což byly provokace. Dneska všichni sedí doma, každý u svého počítače a každý začíná, nebo každá začíná, my practice is concerned with dot. To by si mohlo být přetištěný, tam na to by mohla být šablona nějaká. No nic, já od toho, jak jsme na tom časem, Tomáš? 24 minut nám zbývá, ne, 24 minut nám zbývá. OK, tak ještě teda aspoň v rychlosti jedno téma. A to se týká jako toho, té geneze tohohle z toho projektu a v instituci, v Akademii výtvarných umění. A mě jako zajímá, tak ty jsi už zmínila tu zkratku VVP, což myslím, že je vědecko-výzkumné pracoviště na akademii. Co ty si myslíš jako o přítomnosti tohoto typu výzkumu, tohoto typu práce, jako v instituci, která se zabývá školením, vzděláváním budoucích umělců? No, tak já jsem stála u samotného zrodu VVP. Jiří Ševčík mě si tehdy vzal jako mladou absolventku dějin umění na to tehdy rodící se pracoviště a za tu dobu od konce 90. let už uběhlo mnoho vody a samozřejmě ne každý byl vždycky nadšen z toho, že tam takovéhle pracoviště je. Ale myslím si, že se se potvrdil ten cíl, který prostě tehdy Jiří Ševčík měl velmi prozřetelně, že na té akademii, která je opravdu jakoby v každodenním kontaktu s tím aktuálním uměním, je prostor pro bádání jakoby na téma té nedávné minulosti. Protože samozřejmě ústavy dějin umění a katedry dějin umění dost často jako se dívají tím tradičním, nebo používají tu tradiční metodu a opravdu neskoumají nic, co je mladší 50 let, nebo teda starší 50 let. Takže, ne, mladší, pardon. A takže jako my jsme opravdu sehráli roli, která v těch 90. a následných letech byla jako strašně důležitá, kdy se vlastně přepisovaly ty dějiny umění a kdy vlastně klíčové byla ta rekonstrukce té poválečné doby těch posledních 40 let. Že jsme se vlastně tímhle tématem zabývali a myslím si, že se nám podařilo vyplnit celou řadu mezer, které tam vlastně byly a které ty další instituce jako nezvládly pokrýt. A dál jako já celých těch 20 let přednáším a prostě myslím si, že je hodně důležitý ty poznatky z toho výzkumu okamžitě vlastně posunovat dál a na akademii se přirozeně dává důraz na ty nedávné dějiny umění, což je velký rozdíl třeba od filozofické fakulty, kde já, když jsem studovala, tak to téma, které je mojí specializací, mi tam nikdy nikdo nepřednášel. No, tak secesí jsme končili za nás. Já ještě neskončím ani tou secesí, ještě jako v rychlosti jednou větou. A jaký zpětný vliv na tvoje myšlení, na tvoje, to můžeš říct osobně, na tvoje bádání, na tvoje ambice, na tvoje priority, na tvoje zájmy má ta přítomnost, nebo to, že tady jako se motáš, nebo kolem tebe se motají jako mladí studenti a umělci a jako, jo, jaký to má zpětný vliv na tebe, ta kreativní činnost, jako která je okolo? Tak určitě je skvělá ta zkušenost vlastně vidět tu námahu, kterou to vlastně stojí. Jo. Já mám kancelář v prvním patře hlavní budovy, takže denně chodím prostě kolem malířských ateliérů, cítím tu vůni, vidím prostě ty špinavé trika a kalhoty a vidím prostě, co to, jak je to trápení.
A to si myslím, že je pro kunsthistoriky strašně důležitá zkušenost, protože když to člověk jako vnímá z toho odstupu badatelského, tak to může i vést takové té jako aroganci kritické nebo tak. Takže to doufám, že se mi jako díky tomu se mi daří tomu vyhýbat. A pro mě je taky skvělé být prostě neustále jakoby v prostředí mladých, jako zajímavých, talentovaných lidí. Člověk, jak stárne, tak má tendenci konzervativnět. A myslím si, že ten dennodenní styk a komunikace vlastně s našimi studenty a studentkami je pro mě takovou tou pojistkou, že úplně jako se neuzavřu do nějaké své představy z 90. let, což bylo jako oblast nebo doba mého mládí. A to je skvělý benefit. No, Pavlíno, ještě jednou, je to fantastická věc. Děkuju moc, že jsi tady s náma, jako, že jsi našla tu chvíli tohle to s náma natočit. A možná, že ještě jako uděláme jednou k tomu druhý díl, protože opravdu na půl hodiny je toho příliš, o čem bychom mohli mluvit. Díky moc.